Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme v dílu, který se týká afrických sekt. Týká se trošku keňské sekty, kterou jsme už probírali. Je to McKenzieho sekta, která minulý rok, myslím, že to bylo minulý rok, spáchala hromadnou sebevraždu. Zemřelo tam několik stovek lidí. A já se dneska chci na toto téma zaměřit, protože Keňa má s těmito sektami dlouholetý velký problém. A teprve úmrtí mnoha stovek lidí, včetně dětí, je vlastně donutilo, že začaly přijímat zákony, které mají zamezit sektám, aby se něco takového dělo. Tento proces byl všude stejný ve světě a samozřejmě mu vzdorují takzvaní kultovní lobbysté, neboli religionisté, kteří bojují za sekty a kteří je hájí. A mezi nimi jsou vzory a učitelé pana Vojtíška, především Massimo Introvigne, který ho několikrát přivedl do Prahy. Já bych chtěl přečíst z počátku článek, který shrnuje nějakým způsobem aspoň trošku tu sektu, o které budeme mluvit. Pak vám řeknu o nějakých opatřeních, které se v Keni odehrávají právě ve vztahu k sektám. A nakonec se podíváme na velice absurdní článek, který napsal právě ten vzor pana Vojtíška na web Bitter Winter. Takže pojďme do toho. Tento článek je z Africa Report. Keňa. Pracovní skupina zřízená po masakru v Shakahole vyzývá k náboženským reformám. Pracovní skupina vytvořená v květnu 2023, aby přezkoumala rámec, kterým se řídí náboženské organizace v Keni, předložila svou závěrečnou zprávu s návrhy, včetně zřízení komise pro náboženské záležitosti. V Keni je totiž problém, že tam si mohl založit církev úplně kdokoliv, jenom tak začít kázat, shromažďovat lidi, peníze a tak dál. Vlastně měli tam velice nízkou kontrolu nad těmi novými náboženskými hnutími. Což samozřejmě není náhoda, protože to, aby se to takhle v legislativě stalo, to se odehrálo po světě ve 20 let zpátky. A ti stejní kultovní lobbysté, co dneska obhajují sekty, včetně pana Vojtěška, tak ti před těmi 20 lety lobovali za to, aby to v těch zákonech nebylo. I pan Vojtěšek loboval tady v Česku, takže proto jsme v situaci, ve které jsme, a proto vypadá náš zákon o církvích tak, jak vypadá. Takže pojďme se podívat na to, co zjistili v Keni. Zvláštní pracovní skupina vytvořená prezidentem Williamem Rutem v květnu 2023, aby přezkoumala právní a regulační rámec, kterým se řídí náboženské organizace v Keni, předložila celou závěrečnou zprávu. Pracovní skupina Mutava Masiumi byla založena v reakci na masakr v Shakahole, do kterého se zapojil kontroverzní pastor Paul McKenzie, který vyhladověl více než 400 svých stoupenců k smrti. To byl opravdu hrozný případ. Detailně jsem ho zkoumal, když se podíváte zpět, taky tak rok je to. McKenzie, který se nepřiznal k obvinění z terorismu, vraždy, zabití a zneužívání dětí, je držen spolu s dalšími 94 podezřelými, kteří do toho masakru byli zapojeni. To nebylo, že oni by všichni chtěli spáchat sebevraždu hromadnou, on chtěl, ať spáchají většina těch členů hromadnou sebevraždu, a on a vedení utekli potom s těma penězma dál a chtěli prostě žít. Ve zprávě předložené prezidentu Rutovi dne 30. července pracovní skupina navrhuje zřízení komise pro náboženské záležitosti, která bude zodpovědná za posuzování všech náboženských skupin a jejich duchovních v Keni. Musimi, bývalý poslanec a kazatel, který kdysi sloužil, takže ne někdo, kdo je jaký ateista, ale někdo, kdo s tím má vztah, který kdysi sloužil jako generální tajemník Národní rady církve Keni, řekl, že většina Keňanů je náchylná k náboženskému zneužívání. Stejný jako u nás. Tuto zranitelnost připisuje rostoucí chudobě a nedostatečnému porozumění náboženským záležitostem. Klíčovým faktorům, které mohly McKenzie mu umožnit přesvědčit své následovníky, aby zemřeli hlady. Chudý člověk nemá žádné možnosti a náboženství se stává jeho jedinou nadějí. U nás to není chudoba, ale spíš takový to, že taky jako lidi mají exekuce nebo prostě nevydařený život, nejsou spokojení se systémem, tak prostě spadnou do sekty taky část z nich. A pak část z nich jsou prostě náchylní k tomu, že nerozumí vlastně tomu nebezpečnosti náboženských jako sekt a proto do toho spadnou. Takže dodávají, že implementace zprávy by mohla omezit vliv podvodných náboženských vůdců.
Pracovní skupina také navrhuje, aby žadatelé během registrace náboženských organizací předložili stanovy skupiny, v nichž je jasně uvedena doktrína víry, spolu s osvědčením o schválení od kyňského finančního úřadu. Vlastně zcela základní věci, jo, co bychom přesně mohli chtít. Poté, co pracovní skupina obdržela stovky svědectví a podání z Keni, podnikla cesty do Tanzánie, Rwandy, Spojeného království a USA. Na základě těchto návštěv sestavili doporučení k revizi keňského kurikula základního vzdělávání s cílem posílit náboženskou toleranci, zavést občanské vzdělávání k řešení kultovních a okultistických přesvědčení a praktik a přísně sledovat a regulovat náboženský obsah vysílaný na online platformách, aby tam nemohli nějaký prostě šílenci kázat, prostě jako McKenzie kázal, ale to stejně tak se týká i jiných radikálních náboženských představitelů. Rwanda například v červenci uzavřela více než 4000 kostelů, protože nedodržovaly zdravotní a bezpečnostní předpisy. Přijaté v roce 2018, prostě třeba ani tam nebyly záchody, a přitom byla kostel pro prostě stovky lidí, které taky nutí kazatele, aby před otevřením svého vlastního kostela absolvovali alespoň teologické školení. Což je naprosto oprávněné, že jo? Tak, je tady několik dalších zpráv, které se toho týkají. Například jsem viděl, že se podařilo Keni zmrazit finanční účty 25 podezřelým sektářům, kteří prostě vedli nějakou skupinu, kde byli týraní lidi v Keni a kde vlastně ten vůdce z toho měl miliony a prostě skrýval se. To všechno zní jako krásný kroky, jo. Všechno to vypadá, že se daří dobře, no. Ale samozřejmě přichází kultovní lobbysté. Tenhle článek vydal 21. srpna tohoto roku, takže nedávno, Massimo Introvigne. O jeho spojitosti s panem Vojtěškem už jsem vám mnohokrát říkal. Můžete to zjistit vlastně u každé sekty, kterou si umíte představit. Proč několik afrických zemí útočí na svobodu vyznání? Smrt členů kongregace praktikujících extrémní půst v Keni se používá jako záminka k vážnému omezení svobody vyznání v různých zemích. V dubnu 2023 přinesla média po celém světě zprávu, že keňské náboženské hnutí, kterému říkají kult, sekta, vedené místním pastorem Paulem McKenziem, je zodpovědné za smrt stovek následovníků, kteří sami zemřeli hlady a jejich děti podle pokynů jejich vůdce o radikální formě půstu. Uplynul více než jeden rok a co přesně se stalo, stále není jasné, protože byly objeveny stovky mrtvých těl a McKenzie nadále odmítá vinu. No to je teda záhadný. Objevily se stovky těl, sektář odmítá vinu, no tak to je záhadný. Ne, není to vůbec záhadný, v Keni všichni ví moc dobře, jak to bylo, když on o tom vysílal online ve videích, jo. Že to takhle bude dělat. On je jako stančík. Je zřejmé, že pokud pastor McKenzie přesvědčil své následovníky, aby spáchali to, co lze z hlediska zákonu označit pouze za sebevraždu spojenou se zabitím, pokud přiměli své děti, aby se k ním připojili k půstu, měl by být odsouzen. Podněcování k sebevraždě a vražda nejsou chráněny náboženskou svobodou. Na druhé straně však keňská komise ad hoc senátu využila příležitost incidentu a vypracovala zprávu o sektách s některými znepokojivými návrhy. Zpráva představila protikultovní zákony a existenci vládní mise pro boj se sektářskými deviacemi. Tak, používají tady příklady osvědčených technik, které mají být napodobovány v Keni a skutečně v celé Africe. Zpráva také navrhla spáchání trestného činu psychologického zneužívání. Jo. A zkoumání financí církví a náboženství působících v Keni a jejich vůdců s cílem snížit daňové osvobození udělené náboženským organizacím. To vůbec není o tom snížit jim daně, jo. To je o tom kontrolovat, co vůbec mají za peníze, jo. Kde najednou berou ty miliony, tyhle ti kazatelé v Africe. Po tragédii v Keni nyní podobné návrhy zaznívají v dalších afrických zemích, například Rwandě, Ugandě, Kamerunu a Gambie. No, tam všude jsou strašlivý sekty, tam se to rozmohlo způsobem, který je až nepředstavitelný. Jedná se o otřesný případ vyhazování dítěte náboženské svobody do vody.
a její zneužívání těmi, kdo mohli používat náboženství ke spáchání naprosto běžných zločinů. To nemělo nic společného s náboženstvím. Nyní v Keni vznikla zvláštní pracovní skupina, zřízená prezidentem Williamem Ruttem za účelem posouzení právního a regulačního rámce a předložili svou závěrečnou zprávu. Jsme četli. Tento dokument obsahuje různá doporučení zaměřená na důsledné prověřování a regulaci činností náboženských skupin. Tak, tady hned napíšou, že to je důležitý, že to je důležitý, že tam figuruje důležitý protestantský kazatel. A proč to dělají? Protože oni se snaží tvrdit, že vlastně protestantští kazatelé dělají tu válku proti sektám tady. Zpráva navrhuje vytvoření komise pro náboženské záležitosti a tak dále, přesně jak jsme to měli. Chudý člověk, to tady říká tu stejnou citaci. Tak. Teď tady znovu říká, pracovní skupina navrhuje, aby náboženské organizace podléhaly režimu registrace. Při žádosti o registraci by měly poskytnout své stanovy a podrobně popisující jejich doktrínu víry. Jednoduchý a finančák. Tak. Zatímco hlavní katolické a protestantské církve podporují tento návrh, protože v něm vidí příležitost omezit konkurenci vzkvétajících nových náboženských skupin, ostatní menšiny proti zprávě protestují. Skupina letničních vůdců, tady od někud známých jako Fórum, kdo ví čeho, je proti všem návrhům. No. Dostávají roubíky jako církev. Nechceme, aby byla církev prověřována a registrována, řekl pan Munga a dodal, že o jakýchkoliv změnách by se mělo rozhodovat prostřednictvím národního referenda. Právní vědci jsou také proti návrhům, které jsou v rozporu s keňskou ústavou. Tady tvrdí pan Massimo Introvegna, ale nemá to žádný zdroj, takže se nedozvíme, jací právní vědci nebo v čem je to v rozporu údajně s ústavou, ale to tam prostě on jenom tak napíše, protože je to vědec. Nebo je uznáván jako vědec. Ve Rwandě, jak informovala místní média a organizace Human Rights Without Frontiers, se teorie již stala praxí. Rwandská správní rada spolu s dalšími vládními agenturami dohlíží na inspekce po celé zemi, aby zajistili, že organizace založené na víře dodržují národní zákony a předpisy. Tak to je šokující. Tak. Rwandské úřady tvrdí, že kostel nebo náboženské místo uctívání mohou být zavřeny, pokud neprojdou jedním ze 4 testů. No. Stavební zásady, zásady bezpečnosti, jo, a tak dál. No ale oni tvrdí, že samozřejmě my v Bitter Winters však často dostáváme zprávy, že nepodložené bezpečnostní argumenty jsou používány jako záminky k obtěžování neoblíbených náboženských menšin. Určitě. Další 3 kritéria jsou velmi problematická, tvrdí pan Massimo. Vládní byrokraté řekli médiím, že vůdci organizací založený na víře musí mít akademickou kvalifikaci. Tito vůdci potřebují titul v náboženských studiích od akreditované vysokoškolské instituce nebo jakýkoliv jiný titul doprovázený platným osvědčením z náboženských studií. Bylo to vysvětleno, že prostě to je důležitý. Pokud by ale tato kritéria byla uplatňována ve Spojených státech nebo v mnoha dalších demokratických zemích, většina míst pro uctívání náboženských menšin bude uzavřena a katolická církev a některé protestantské církve by prostě to měly jako skvělý. Že to jsou jediný, kdo to mají. Jako, no, já to nebudu komentovat. Jako představa, že tady budeme nechávat, aby si církve zakládali lidé, kteří k tomu nemají ani vůbec nic. Jako jenom tak si přijdou a začnou si prostě přesvědčovat lidi. To je přesně ten problém. Jo. Ti lidé přece musí být nějakým způsobem vzdělaný. A neznamená to, že musí mít teologickou školu, ale sakra, ať vystudují cokoliv. Jo. Nebo mají nějaké potvrzení, nebo spolupracují, nebo opravdu byli v nějakém ašrámu nebo chrámu někde. Jo. Ale ty lidi nemají žádný potvrzení. Oni sedí u internetu, něco si přečtou, nějaké věci a tvrdí, že jsou guru. Tak, třetím kritériem je, že každá organizace musí předložit prohlášení o víře, podrobně popisující jejich doktríny. No tak to je taky strašný, že jo, jak to. Je zřejmé, že se jedná o omezenou a falešnou náboženskou svobodu podobné té, kterou zaručuje čínská ústava. Já vlastně nevím, no, jestli to má smysl...
jako dál číst. Když se podíváte na ten server bitterwinter.org, tam najdete neuvěřitelné věci. Neuvěřitelnou obhajobu všech možných sekt ze světa. A já bych chtěl, abyste si uvědomili, že to, co se tady v Česku děje, je jenom jako něco, co se děje i všude. Bohužel v Česku je to víc rozšířený, protože tady mají pana Vojtiška. Vojtišek je opravdu i z hlediska jako Evropy nebo světa významným kultovním lobbystou tady. Dává vlastně jako tady bezpečný přístav spoustu sektám, který sem přivádí i ze zahraničí, když jsou odsouzeni, jo, prostě myslí se, že je to sekta, že týrají děti, no tak on řekne, pojďte sem, tady to bude v pohodě u nás. A to jsem už spoustukrát dokazovali, to se tomu věnovali novináři. Ale jinak, v nějaké míře se tohle to děje všude. Vemte si, v Africe to není zase tím, že tam by měli jakýho pana Vojtiška, ale prostě tím, že vemte si, jak v Africe je samo o sobě docela složitý podmínky, chaos a do toho přijdou sekty. No tak to je úplně nepředstavitelné. Ale naštěstí Afričané s to vrmi. Já i když jsem byl v Tanzánii, tak jako všichni, kdokoliv mi to říkal vždycky, když jsem se ptal, tak každý člověk říkal, jo, bojíme se těch radikálních pastorů. Jo. A nikdy mi neřekli, my se navzájem bojíme. Protože oni tady tvrdí, že to je ta náboženská neslášenost. Ale to o tom nebylo. To nebylo, že by řekli, já se bojím muslima, já se bojím tady křesťana, nebo navzájem se nesnášíme. To bylo o tom, hele, jo, my jsme třeba křesťani, vedle nás jsou muslimové, ale tu tam je nějaký pseudokřesťanský radikální kazatel. To bylo i u nás v Moši, jak já jsem, že jo, jezdil pomáhat do Afriky, tak v Moši, tam byl snad ten rok nebo rok předtím, než jsem jel do toho Moši, jak tam byl případ, že nějaký křesťanský rádoby kazatel přinesl svatý olej a chtěl za to prachy. A jako říkal, že ten svatý olej vyléčí lidi z AIDS, že vyléčí jejich postižení, vybral strašný miliony, pak tam nechal ten olej, umístil ho a řekl teď a všichni se tam jakože rozběhli a ušlapali se tam málem kvůli tomu olej k smrti, samozřejmě to nebyl žádný zázračný olej, ale on mezi tím, co se tam ušlapávali k smrti kvůli tomu posvátnému oleji, tak utekl. Prostě neuvěřitelný případ. A lidé z toho opravdu měli strach, oni říkali, hele, tohle je opravdu špatný, my potřebujeme jako nějakou zákonnou ochranu, i tam si to uvědomovali. No tak jsme na tom jako Afričani už teďka, doufám, že vás to jako probudí, že to není prostě jako sranda, no. Že to je opravdu jako docela zlovolná, řekl bych, lobbystická struktura, která po celém světě zasahuje. Vemte si tady, to je nějaký Ital, ten tady se míchá a lobuje za věci o tom, co dělají sekty v Keni. A já jsem často říkal, jo, že mi přijde, že Češi se vlastně skoro neprobudí, dokud se tady taky nestane nějaká hromadná sebevražda v nějaký sektě. Pak to lidem bude jasný, že to už je nebezpečný. Jenomže pak přijdou právě tihleti odborníci a začnou říkat, že my jsme ti zlí. Řeknou, že to vyprovokovala společnost. Že my jsme je dohnali k té sebevraždě vlastně. A začnou to celý přetáčet, začnou říkat, že prostě vlastně to jsou chudinky a že hlavně by se nemělo nic zpřísňovat proti sektám. No a takhle to prostě bohužel. Takhle, no, tímto způsobem stále argumentují. A to je vlastně ten argument, pokud si říkáte, proč policie nezasahuje proti Stančíkovi nebo jiným sektám, jo? To prosím vás, u Stančíka to není jediný případ. To jenom, že to teďka náhodou vidíte, ale když se podíváte na poslední rok mých videí, tak zjistíte, že to je jako z každý sekty. A to je právě tím, že tito kultovní lobbysté vyučují, prostě dělají přednášky a školení policii, státním zaměstnancům a spojen tam tyhle ty svoje teorie do hlavy. Že hlavně ať nezasahou, že to je omezování náboženské svobody a že by se to mohlo radikalizovat. A že kdyby tam vtrhli, tak právě můžou způsobit hromadnou sebevraždu. Přitom ta hromadná sebevražda očividně vznikne, když tam právě nikdo nevtrhne. A už jsem mnohokrát i upozorňoval na to, že právě tady ta hořká zima, tady ten Massimo Introvigne a jeho Cesnur, do kterého píše pan Vojtišek, tak tam vystupuje taky Gordon Milton a další religionisté, kteří bránili sektu Om Shinrikyo v Japonsku i poté, co už spáchala několik teroristických útoků, včetně sarinového útoku v metru. Tam byli mrtví lidi všude, oni jeli do Japonska, zaplatila jim ta sekta, zaplatila jim krásný hotel a řekli, že prostě no, tahle sekta je nevinná, prostě pronásledujete tady, je to náboženská diskriminace. Tak to bylo velké selhání, ale očividně vůbec je to nějak způsobem jako neposunulo, aby si uvědomili, že dělají něco špatného. No tak jo. Tak tohle to byl takový díl, já jsem chtěl, abyste si dokázali to, co se děje tady se Stančíkem a všema jinýma věcma, trošku jako zasadit do kontextu světového, že to je jako celosvětový proces, který se děje, který u nás je víc soustředěný, ale který prostě je všude. Tak obrňte se, dávejte na sebe pozor, na své blízké, vzdělávejte se o sektách a hlavně si udržte pozitivní mysl.
Hlavně nesmíte tomu propadnout, tomu zlu, ani tomu Stančíkovi, když to sledujete, nebo tu těm různým hrozným sektám. Nenechte se tím sežrat, to oni právě chtějí dostat se vám do hlavy. Jo? To nesmíte dovolit. Tak se mějte hezky, mám vás moc rád. Děkuju vám, že mě sledujete, děkuju vám za všechna vaše slova, lajky, sdílení i za vaši podporu. Jsem vám opravdu děšný. Mějte se hezky.